Tomáš Třeštík je podle svých vlastních slov plachý a citlivý shromažďovatel věcí, kterému lidé říkají, že se narodil se zlatou lžičkou v puse. Většina Čechů ví, jak vypadá jeho balkon a vlastně celý jeho letenský byt. Ve skutečnosti jsou známé i jeho portréty a fotky z auta. Už několik let působí jako fotograf titulních stran v časopisu Reportér, na Akademii Michael pak jako učitel vychovává své nástupce. Ahoj Tomáši. Ahoj. Ahoj Tomáši. Ahoj. Vítej u nás. Děkuji za pozvání. My taky děkujeme, že jsi přišel. My, když jsme domluvali rozhovor, tak jsem mi říkal do telefonu, že pochybuješ o tom, jestli jsi vlastně hrdina a jestli se do tohohle pořadu hodíš. My jsme se obě shodli na tom, že jak na sociálních sítích, tak v té své knize jsi extrémně upřímný a právě ta upřímnost může být v dnešní době jedním z těch bodů, kterými pro nás splňuješ to, že jsi hrdina. A my se o těch sociálních sítích a knížce budeme ještě bavit. Já bych začala úplně od... A taky jsi tady, protože maminka Adélky tě miluje. Děkuju. Mám kovo ráda, že tohle zaznělo. Pozdravuji maminku. Pozdravuji maminku. Kráčte ve vaně, už jsem zjistil. Tak děkuju mamince. My se k té knížce a k těm sociálním sítím ještě dostaneme. Já bych začala úplně od toho prvopočátku focení tvýho. Máš doma svůj úplně první foťák, když jsi sběratel? Mám ho, ale mám ho jako spíš jako náhodou, nebo já mám je to jako bizarní, že vlastně já mám tu práci hrozně rád jako a hodně o ní přemýšlím a věnuju se třeba fotografickým knížkám a tak, ale a takovou jako mány shromažďování těch fyzických věcí konkrétně ve fotce jako nemám. Že třeba jako foťáky mě jako moc nebaví nebo neberu to jako, je to prostě pro mě pracovní nástroj, jako nemám k ním vztah, nezbírám starý foťáky, mám ho, protože prostě jsem ho nevyhodil, ale jako není to nějaký pro mě fetiš úplně jako a sbírám fotky svých kolegů třeba, to jo, jako to prožívám dost, ale konkrétně ten foťák, jako mám, ale není to pro mě, kdyby jako hořelo, tak asi vezmu jako jiný věci, než ten foťák. Co s ním opak děláš? Prodáváš je? A s čím? S těma foťákama, pardon. No, jako vlastně, jako ty s kterýma pracuju, tak nějak tak jako rotuju, že když se vyjde nějaká nová verze, tak tu starou buď pustím, většinou to prodám, nebo jeden jsem si nechal na focení balkonu, ale většinou to jako, já to budu jak počítač třeba, že to jako chci mít ten nejlepší. Jako zajímá mě to, sleduju to, ale nebo jako telefon, prostě mám k tomu podobný typ vztahu, jako není to pro mě nějaká jako citová záležitost úplně asi. Dřív, když lidé fotili, tak si fotky nechali tisknout a dávali si je do fotoalb. Teď to lidi dělají podobně, že si fotí a dávají si fotky na Instagram. Máš doma fotoalba nějakých aspoň rodinných fotek? No já mám raky jako fyzických fotek. Já jsem vlastně FAMU vystudoval v době, kdy digitál ještě nebyl nebo nastupoval, ale jako nebyl tak jako tak rozjetý, takže já jsem jako klasicky celý studium na FAMU prostě strávil ve fotokomoře nebo v labu a fotky jsme odezdávali fyzicky a já jsem byl vlastně vždycky, ono to vede k těm sociálním sítím, že se možná k tomu dostaneme jako to odhalování se před veřejností. Já jsem vlastně jako takhle žil vodek živa. Já jsem prostě na nějakou míru jako pozornosti asi byl zvyklý tím, že máma dělala to, co dělala, měli zajímavý byt, takže třeba náš byt vyšel v X časopisech o bydlení ještě před revolucí, v nějakém jako bydlení a domov a tak dále, byl tam fotcený můj pokoj a mě to jako přišlo normální, takže to, jak jste zmiňovali, že lidi znají můj letenský byt, tak mě, jako pro mě to není tak, že se jako objevil Facebook nebo Instagram a já jsem tam začal dávat jako fotky, já jsem vlastně tenhle typ pozornosti jako už znal a to ukazování fotek jsem já dělal po celou dobu studia, vlastně po celou dobu, co jsem fotil, tak jsem prostě nosil v taškách nebo v baťohu prostě krabice s fotkama a po hospodách jsem to prostě ukazoval kamarádům vlastně tak, jak se to teď ukazuje jako na tom Instači a zajímá mě ta odezva a prostě já fotím proto, aby to lidi viděli a žiju s tím, že mi nevadí, že to někdo vidí, prostě mě zajímá, jak žiju jako ostatní. Rád to pozoruju. A ty fotky máš v albech nebo ne? Mám, já jsem dělal takový
takový série o svých kamarádech, prostě, že třeba k narozkám jsem, já jsem je fotil průběžně, já jsem vlastně hodně jako vycházel z toho, nebo hodně mě na začátku oslovil Bohdan Holomíček, což je takový legendární fotograf, který vlastně fotí celý svůj život, ne v průběhu života, ale jako dokumentuje svůj život, jako všechny kamarády okolo sebe a tak dále. Byl to blízký přítel Václava Havla, takže mám mraky fotek Václava Havla, třeba udělal z toho několik knížek o Václavu Havlovi. A já jsem to dělal stejně, že jsem prostě tahal jako na rameni foťák na film, zvětšoval jsem ty fotky a potom jsem prostě dal svý holce tehdejší prostě knížku fotek jako jejich z průběhu roku třeba kamarádům. Dobrý chodit s Tomášem Třištíkem. Pa, nevím. Na to se názory různí asi, ale... Takže jsem neřekla jako vstupovat do manželství, ale chodit. Takže jo, jako mám doma takový jako vintage štosy, prostě mám štosy fot, nebo mám krabice různých fotek, jako a pak mám takový knížky z toho udělaný, jako svázaný právě nějaký jako tematicky, po nějakých sériích jsem to dělal, jsem fotil třeba kluby, jakoby, tak mám jako knížku, jako, ale prostě... A děti dáváš jako rodinný fotky do nějakých chalp? A pokud, ne. A vlastně, abych jako odpověděl na tu vaši otázku, tak tím příchodem těch sociálních sítí vlastně jsem tuhle potřebu trošku ztratil. Yes. Jakože pro mě ta fyzická fotka zase není až takový fetiš, jako nejedu takovou tu polaroidovou jako vlnu a mě to stačí prostě jako v tom virtuálnu, jako když ta fotka existuje. Sběratel všeho, kromě fotek a poděku. No, jako mám rád jako fotky lidí okolo sebe, jako cizích nebo kolegů fotografů, to mě baví hodně, jako, ale nevystavuju si, nemám doma vystavenou, myslím, jako jedinou fotku svojí. Mám tam opřenou někde nějakou Elu, kterou jsem zkoušel na zvětšil, protože jsem zkoušel nějakou jako speciální techniku, tak tuhle fotku jsem zvětšil a ta tam je opřená někde zarámovaná, ale jako svoje fotky si nevystavuju, svoje fotky moc jako nezvětšuju, ani vlastně nedělám moc jako výstavy a stačí mi, když to žije v tom virtuálním prostoru. Já nevím, jestli teďka ještě, ale dřív byl takový trend, třeba 5 let zpátky, že se dělaly ty typické fotoknihy, jak se na to ty fotky jenom tisknou na papír. Přijde ti to jako kýč, nebo ne? Protože to nebývá jenom fotka, bývá, jsou tam texty u toho obrázky, jako psaníčka takový. Hele, jako nebo tak záleží na tom, jak to kdo udělá, jako ten formát tohohle nebo té prezentace mi nevadí a třeba na škole máme jakoby cvičení, který přímo k tomuhle vede. A zase je to nějaký upgrade toho, co jsem já dělal nějak tak jako podvědomě, že jsem taky k těm Bohdan Holomíček, k těm fotkám psal ký krátký popisky. Já jsem k tomu potom psal na mé fixu krátký popisky a v té době tohle bylo ještě jako v plenkách. Udělat takovouhle knížku bylo jako složitý, drahý. A třeba na FAMu jsme měli cvičení, kde výsledek měl být přesně takhle svázaná knížka, akorát jsme to tehdy prostě lepili my sami a nechali někde svazovat. Byl to hrozný oprus. Teď je to možný udělat prostě v každý drogerii jako za rohem. A když to někdo udělá hezky, tak a jsou to hezký fotky, tak je to super. A když to udělá jako, tady se nedá říct, když to udělá blbě, no, když to udělá prostě podle sebe, pro sebe, tak je to podle mě super, ať si každý dělá to, co ho baví. Jako a... No, tady u toho často funguje takový to, jako že jak se třeba děti fotí na školách nebo ve školkách a jsou ty fotky tak příšerný, až jsou skvělý. No. To je speciální obor, jako fotcem dětí, ale my máme štěstí, naše děti nějak měly štěstí na ty fotografie, že to jako, nebo... Nebyl jsi to ty. Ne, nebyl jsem to já, ale nám přišli, jako že máme kamarádku, která tím trpí a která dává vždycky fotky z tě a ty mi přijdou jako nepovedený, ale tak jako na té naší školce i škole zřejmě jak vybrali nějakého své právního fotografa, který to nafotil jako hezky a ty děti se nám tam líbí. A tak nám by se líbily, kdyby to byl vyfocený blbý, samozřejmě. Yes. Když si dáváš fotky na Instagram, upravuješ si je? No, jako upravuju, ale ono je zase hrozně jako dobrý si říct, jako co to je upravovat fotku. Dobře, tak já to položím tu otázku jinak. No. Dáváš si na své fotky na Instagram ty typický instagramové filtry, co tam jsou jako předvolený? Ne, jako to ne. Já to vnímám, jako, že jsou, když vyfotíš fotku foťákem, tak ty data, co jsou na tom čipu, já beru jako nějaký surový materiál, s kterým ty musíš nějak dál pracovat, protože prostě ten foťák, core třeba v těch telefonech teďkon, to nějak jako trošku zpracuje za tebe a to by se to třeba nutně nemusí líbit. Jako většinou to, co jako leze
iPhoneu třeba je iPhonem nějaká jako ideálně upravená fotka, tak jak si iPhone myslí, že by to jako mělo být hezký, a já jako fotograf si třeba myslím, že by to mělo vypadat jinak. Takže mám takový pravidlo, který je samozřejmě jako nepřesný a ne úplně jako striktně jako definovaný, ale vnímám to tak, že u té jako dokumentární fotky nebo reportážní fotky, kde zachycuji nějakou jako realitu, tak se snažím dělat úpravy, které je možný nebo by bylo možné replikovat ve fotokomoře nebo při tom jako původním analogovém zpracování fotek. To znamená práce s kontrastem, nějaký nadržování, zesvětlování, stmavování, barevné úpravy a tak dále, protože ten foťák často jako nechytí tu barevnost té scény tak, jak jsem ji já viděl, nebo jak já ji chci jako zachytit. Takže ano, tyhle úpravy jako dělám a myslím si, že to je naprosto v pořádku. Ve Photoshopu, ale neměním jako realitu. Jako vyretušuju třeba vajgl u nohy, protože prostě je to věc, kterou jsem mohl vyřešit na té chvíli toho focení, neudělal jsem to. Ale když tam, jako nemá tam co dělat a úplně nezmění jakoby ten význam té fotky. Kdybych fotil nějaký speciální téma, já nevím, třeba život narkomanů, tak samozřejmě tam budu v těch úpravách jako opatrnější. A já nevím, když vyfotím svý dítě, který má prostě tady zapatlaný jako od kaka tvář, jako, no, tak to vyretušuju, protože prostě jsem mu to mohl já volíznout palcem, ale neudělal jsem to a nemusí nutně, pokud ten je podstata té fotky, jako, tak to tam být nemusí. Když budu fotit někoho na kraji společnosti, který prostě má těžký život a součástí toho všeho je, že je třeba špinavej, tak samozřejmě nebudu mu čistit prostě špínu z obliče, protože to je prostě součást jakoby toho příběhu. A stejně tak jako svým dětem nebo kamarádům jako neprodlužuju nohy, nezužuju boky, nedělám větší prsa a tak dále, ale pak je samozřejmě druhý jako segment fotky, což je prostě nějaká jako reklamní fotka, modní fotka, který já se až tak už jako nevěnuju, a tam tyhle úpravy jsou prostě naprosto běžný a v té reklamní fotce se toho jako mění mraky prostě a včetně mraku doslova, že se prostě vyměňuje se obloha, mění se prostě, doretušovávají se tam věci a tak dále, ale to je zase tak jako jiná disciplína, kde si myslím, že to je taky jako v pořádku. Ale takže ano, jako téměř všechny fotky projdou nějakou základní úpravou, ale ve velké části plno, já nevím, storíček upravím jméno v telefonu, prostě v té nativní aplikaci, to tam jako trošku došolíchám, ale ty přednastavené filtry, oni jsou tak jako pro mě okoukaný, že já to prostě poznám, že to je tenhle filtr a jako dělám si to po svém prostě, ale... No. Takže to vypadá tak, že třeba vyfotíš na telefon fotku, pak to hodíš do počítače, tam to upravíš jako... Podle toho, co je smysl té fotky, když si chci dát, já nevím, do feedu, no tak ji většinou nějak jako předupravím, pak to otevřu ve Photoshopu, ale jako není to, že bych se s tím trápil nějak jako půl hodiny, prostě spíš to otevřu, podívám se na to jako na velkém počítači, protože jsem na to takhle zvyklý s tím takhle pracovat. Oříznu to, dám tomu bílej rámeček, protože prostě si dávám od začátku na Instagramu bílý rámečky, který neumím udělat jinak než ve Photoshopu. Já ti to naučím. Si myslím, že nenaučíš, protože já tam mám speciálně daný poměr, jako který prostě neexistuje aplikace, která by to takhle jako uměla. Jasně. Takže si myslím, že to nenaučíš. A používáš nějaký appky na ty fotky? Ne, nebo jako vlastně občas jako zase, když to chci udělat jenom jako rychle nějakou prostě blbost, tak ta klasická, jako Appleovská aplikace umí nějaký základní úpravy, prostě přesně jako dovostřit, udělat i vignetaci, nepatrně hýbat barvama a tak, ale třeba neumí retušovat jako nějaký, jako přesně ten Weigl, co jsme se o něm bavili. Takže mám nějaký Snapseed, který to umí jako nějak tak jako na blble. Takže jako na storíčku je to jako použitelný, to udělám v telefonu, ale jakmile jako to chci prezentovat nějak jako víc jako svoji fotku, tak to většinou projdu tím Photoshopem, ale jako z těch apek mám fakt jako jednu. Když se otevřeš Instagram, poznáš, jestli fotka, kterou tam vidíš, byla focená na foťák nebo na telefon? Je to poznat? No, jako poznám to asi spíš podle kontextu jako toho obsahu a kdyby z té
telefonem se dělá líp nějaký typ fotek, prostě širokouhlý fotky a tak dále, portréty s takovým tím uměle rozmazaným pozadím poznám, protože ten software není tak dokonalý, takže tam prostě jsou chyby ve vlasech a tak dále, tak jako tam to poznám. Ale kdybych ten foťák má ohniskovou vzdálenost asi 28 mm plus minus, kdybych si stoupil někam na louku za slunečního dne a vyfotil to telefonem a foťákem na stejný ohnisko, jakoby stejný záběr, tak je pravděpodobný, že v tom rozlišení Instagramovým nějakým nebo prostě telefoním, jako na telefonu to nepoznám. Jako kdybych si to otevřel ve Photoshopu, tak to samozřejmě poznám, protože ty data jsou jako kvalitnější z toho foťáku, ale a při tom užití naprosto jako běžným, to znamená v telefonu, nebo prostě drtivá většina lidí to konzumuje v telefonu, tak tam si myslím, že úplně fotek to nepoznám. Jako. A je pravda, že máš iPhone? Jo. Že když děláš jako selfiečko, tak už to prostě, ta fotka je upravená automaticky? No. No, jako, že no, to no. Není jenom foťák, ale že prostě na iPhone to udělá hezčí, to selfiečko. No, hele, já nejsem úplně jako geek, pokud to chápu správně. Prostě tak hezčí přes iPhone, než přes jiný telefon. No, ale už to dělají i jiný telefony. Jo? To je to, co říkám, že vlastně ty telefony mají nějakou sobě jako umělou inteligenci, která vlastně to, co ty vyfotíš, vlastně předupraví nějak. Nejsou to, když ty to vyfotíš, tak prostě na ten čip jako dorazí informace na ty pixely o té realitě. V těch telefonech je nějaký čip, který pozná, co to je. Že to je portrét, že jsi to ty a nepatrně udělá tam nějaký změny, vyretuše to. No to i vidíš jako když vyfotíš něco iPhonem, tak po nějaký době si ta fotka trošku jako změní, tak jako skočí a trošku se jako upraví, to je vlastně ta změna. Že ten telefon vlastně sbírá jako informace v průběhu toho, jak s ním pracuješ a ví třeba, že teď si fotil jako ve žlutým světle, tím pádem, že tvůj obličej bude mít blbou barvu a posune ti tu barvu tak, aby si on myslel, že je správná. A já třeba jako fotograf, když fotím někde, nebo když tě vyfotím u svíčky, tak ten telefon jako bude zblblej, protože vlastně ty budeš celá žlutá, protože světlo svíčky je teplý a on ti to trošku jako bude chtít srovnat, ale já to třeba nebudu chtít srovnat. To je to, jak já do toho zasahu, že prostě já vlastně mu řeknu, hele ne, já to jako chci mít žlutý, to je v pořádku, že to je žlutý, nech to žlutý. Hele, a je to vlastně dobře nebo špatně, že mě ten iPhone jako upraví, aniž bych o tom věděla? A, no tak ono to jde vypnout. Ty můžeš fotit do takzvaného RAW formátu, jako což je vlastně ten syrovej, který pak už neprochází tou úpravou. Aha, ale tak aspoň myslím si, že budeš vypadat líp na těch upravených. No to já vím, ale jako víš, co je to. A tak ono je to obecně jako etická otázka. Jako, já to řeším tím, že mám dvě malé děti. Tak to víš, že řeším to, že vlastně ten kult jakoby tý krásy a tý dokonalosti a prostě všichni máme krásný, já to jako nepoužívám, ale všechny holky mají prostě krásnou pleť jako na všech fotkách a tak dále, že to vlastně třeba jako není jako ideální příklad pro ty děti, který pak prostě najednou se s tím musí nějak popasovat, že oni tu pleť jako v reálu nemají hezkou jako a na fotkách jí mají všichni okolo hezkou a tak dále. Takže je to jako je to myslím téma, který jako je dobrý nějak jako vnímat a řešit a třeba tím dětem to jako vysvětlat, jak to funguje, že ty, já nevím, moje dcera jako není ve věku, kdyby to ještě řešila tohle vůbec, jako, ale třeba to začne řešit, že prostě najednou jsou všechny holky okolo hubený, mají malý zadky, velký prsa a jsou prostě jako dokonalý a je dobrý říct, že nejsou dokonalý, že ty fotky jsou jako dokonalý, ale oni v reálu mají úplně ty stejný pupínky, jako třeba bude mít 12, bude 15. Tak ono je nějaký ten výzkum, že během pandemie se zvýšil počet žen, kteří začali navštěvovat terapeuta, protože jak bylo všechno přes Zoom a no. Oni se sami sobě nelíbili, tak jak si to udělalo neplechu se sebeláskou. Já bych se vrátila ještě chviličku k tomu Instagramu. Je pro fotografa já nebudu říkat ani ve velkém městě. Obecně pro fotografa důležitý, aby se sebe prezentoval na Instagramu. Může být fotograf úspěšný bez toho, aniž by tam byl? Těžko.
těžko říct, jako vlastně znám jako málo fotografů, který jsou úplně stranou tohodle světa, jako což, ale je určitě plno fotografů, který to nepoužívají, neřešej, ale asi o nich málo kdo ví tím pádem. Ale vůbec to neznamená, že jako fotí špatně, to jako naopak, jako, ale nějak to nesouvisí jako s kvalitou tvorby. Ten Instagram je prostě, nebo obecně ty sociální sítě jsou super prostor, kde to ukazovat. Jako, a naprostá většina prostě jako mých kolegů, kamarádů, ty kdokoliv cokoliv tvoří, tak to používá prostě, no, protože jako jasně do Brna se dá dostat ty pěšky, jako, ale když tam člověk může jít autobusem, tak prostě, nebo autem, jako, tak je lepší asi jít autem, že jo, tak stejně tak prostě, když něco, jako když je člověk fotograf, tak pokud netvoří vysloveně prostě pro sebe a vlastně jako nechce, aby to někdo ostatní viděl, tak proč nevyužít tu nejjednodušší možnou platformu k tomu to ukázat, jako. Kratochvíle se nemá Instagram. Má. Já jsem ho jednou hledala. A já mám pocit, že má, že mu to někdo spravuje. Takhle je samozřejmě generace jako fotografů, který už jako do toho Antonine jako ve věku, kdy už ho tohle asi úplně nezajímá, má tak jako rozjetou kariéru, že už to asi úplně nepotřebuje, ale jako i plno světových fotografů v jeho věku ty sociální sítě a sociální média tak normálně prostě používá, dej jim to jako a nebo jsou v agenturách, který s tím pracují jakoby za ně vlastně a tím pádem jsou tam vidět. Jako, a Antonín bych typoval, že dokonce Instač má. Jako teda. Takže nepřemýšlíš nad detoxem od sociálních sítí na půl roku? Hele, nepřemýšlím. Já s těma nějak jako celkem jako vycházím jako a pro mě je to super zpětná vazba. To je prostě zase se vracím k tomu, jak jsem nosil ty fotky v krabicích, tak mě prostě vlastně jako zajímá, co ty lidi na to říkají. A jasně, člověk si musí jako zvyknout na nějakou míru kritiky, jasně musí si zvyknout na nějakou jako míru hejtu, který mu přijde nespravedlivý a nesmyslný a nekonzistentní a nekonstruktivní a tak dále, ale to je součást toho, stejně jako v té hospodě mi prostě jeden ožralej kamarád řekl stokrát, že ta fotka je prostě debilní, protože prostě blablabla, no tak jako tohle se dělá na těch sociálních sítích taky. A ten detox, já to beru jednak jako to, že tam ukazuju to, co dělám a to jak žiju a současně tam mám prostě mraky jako vazeb a kontaktů a zajímá mě sledovat jako ty ostatní, takže ten detox by pro mě znamenal jako přijít o tu zpětnou vazbu, ale současně vlastně přijít jako o ten kontakt jako s tím světem, který mě zajímá. Takže jako nemám taky ty návaly, jakože teď to na týden vypnu jako a jako asi by mi to chybělo. Takže fotíš i furt vlastně. I když jsi v práci, i když jsi doma, jsi takový ten typický táta, co fotí děti všude, furt. Fotím jako fotím asi víc, než je jako, no, nebo děti fotím víc, než je normální, asi u toho trošku víc jako třeba buzeruju chvílema, že prostě to chci mít jako hezký nějaký, tak se je to snažím někam jako postavit, ale můj už jsou zase ve věku, kdy si jako umí říct, že se třeba nechtějí fotit a to je samozřejmě do toho netlačím a už jsou ve věku, kdy jako chápou princip sociálních sítí a tak dále. Já si jich ptám, jestli jako tu fotku tam můžu dát nebo nemůžu, nebo jestli se tam jako líbí sami sobě, nebo na začátku jsme si s Radkou stanovili nějaký jako ne pravidla, jako, ale nějak jsme tak jako dospěli k tomu, co jako dávat a nedávat. Jako a vlastně to začalo tím, že když Radka otěhotněla, tak mě napadlo dát fotku ultrazvuku a ona nechtěla. Mě to jako v tu chvíli trošku mrzelo, že jsem byl prostě s těma hormonama zblblý a měl jsem hroznou radost, že je těhotná a ona to jako nechtěla dávat. A což jsem jako respektoval a vlastně zpětně jsem za to rád. Jako myslím si, že to z její strany bylo jako hezký rozhodnutí, že nechtěla, aby to dítě bylo vlastně jako veřejný ještě předtím, než se vůbec jako narodí. Takže s Radkou tyhle věci nějak tak jako konzultujeme, ale myslím si, že ve finále, když si projíždím ty profily těch lidí okolo mě a těch jako rodičů v mém okolí, kteří se fotkou vůbec neživí, tak ve finále tam těch fotek dětí mají oni daleko víc, než jich tam mám já. Takže to tak jako
fotím, ale jako fotím spíš ten svůj život nějak, jako své bydlení, svoje vejlety, kamarády a tak dále. A občas to jako proložím těma dětma, protože je to samozřejmě součást mého života, jako, ale není to tak, že bych to na tom úplně nějak stavil a moc se tím trápil. Ty taky jako jeden z mála fotografů profesionálních se nebojíš dávat na Instagram západy slunce a takový ty zahuštěný mraky. Jaký je tvůj vztah k těmto jako kýčovitým prvkám? Já chápu, že jsi ovlivněný tím reklamním světem, tak jestli to jako nějak plynula přirozeně z toho světa, anebo prostě Nebo po případě, jak se tvůj vztah ke kýči vyvíjel? Tak on je jako hrozně asi jako pohled na kýče, nebo pohled na to, co je kýče, co není kýče, máme každý jiný a ten pohled, myslím, vždycky hrozně ovlivní ta situace. Prostě když já tu situaci zažiju, tak když prostě jsem u vody a zapadá slunce a do té vody leze holka, která se mi líbí prostě, a tak se mi ta fotka líbí, ale jako vlastně z jiných důvodů, a to, že tam zapadá slunce, jako pro mě méně podstatný než ta holka, která tam leze. A já to sám v sobě vyhodnotím, jako že jestli je to kýč nebo není, je mě vlastně jedno, pro mě je ta fotka hezká, důležitá, dám jí tam a je mi celkem jedno, jestli mi o tom někdo řekne, že je to kýč nebo není. Plno fotek, co dělám, jsou jakoby splňují definici jaký tý jako líbivosti a jako možná nějaký podbízivosti, ale já dělám pro sebe jako a zpětnou vazbu tohohle typu beru, jo, jako něco je líbivý, něco není líbivý. No, jako víš, to spíš mě zajímalo, jestli jako je spousta umělců, kteří s kýčem pracují, no. Ať už jako s formou, nebo vyloženě dělají takový to jako naschvál, jako kýčovitý, aby prostě naštvali jakoby toho diváka. Jakože s tím kýčem pracují. Ne, to jako neberu to jako téma, asi chvílema žiju kýčovitý život. A tím, že vlastně fotím svůj život, tak občas ten kýč do toho vleze z tohle důvodu prostě a když jedu autem a je tam hezký západ slunce, tak se to prostě vyfotím, protože proč bych se to nevyfotil, ale není to jako záměrný provokování jako diváků tím, že jako jim záměrně ukazuju něco kýčovitýho, prostě to beru tak, že nevím, proč bych tam neměl dát fotku se západem slunce, když jsem v tu chvíli měl za to, že to má smysl vyfotit, jenom proto, aby si náhodou někdo nemyslel, že jako jsem vyfotil kýč, no, tak jsem vyfotil kýč. No. Mm-hmm. Jako. Ještě by mě zajímalo jako trendy, protože všimla jsem si, že používáš takový ten monochromatický trend, a pak používáš barevní pozadí, takový ty jako... Já to dělám u těch portrétů, jako... Jaký vlastně... pro tebe jako pro fotografa je důležitý sledovat trendy, zkoušet je, dělat je, aby si byl jakoby fresh a trendy, anebo nebo je to vždycky individuální? Myslím si, že to mám úplně jako naopak vlastně. Ono je hrozně těžký, když teď jsme se bavili spíš o takový tý jako rodinný a o takovým tom jako domácím focení. A ty se teď ptáš na nějakou sérii portrétů, kterou mám rozpracovanou a dělám ji a nějak se v tom jako hledám. A pro mě spíš než jako sledovat trendy je hrozně důležitý zkusit najít jako v té tvorbě nějakou cestu, která není úplně notoricky profocená, jako, protože ta fotka je stará 180 let, 190 let, to médium jako takový a vlastně všechno bylo nafocené. A když se rozhodneš nafotit něčí portrét, tak je téměř jako nemožný vymyslet nějaký vizuální klíč, který by už dávno někdo před tebou nevymyslel. Takže já jsem vlastně teďkon záměrně si řekl, že prostě budu fotit portréty, že mi jde o to, kdo tam je, jak se tváří, proč jsem si ho vybral a tak dále a že to jako ořežu o úplně všechno a že to bude prostě černobílej portrét na bílýho stolu s bílým pozadím. Což samozřejmě dělalo x dalších fotografů před mnou, já o nich vím, já mám doma prostě tunu knih jako a tu historii fotografie mám docela nakoukanou, nebo i jako současnost.
Takže já vím, kterým fotografům se to blíží, jako žiju s tím, ale já jsem pak začal zkoušet to, že vlastně za tu černobílou fotku jsem místo toho bílého pozadí vlastně v počítači nalil jako barvu, takže to vypadá jako, že jsou před barevným pozadím, ale ta fotka je vlastně černobílá. A přišlo mi to jako, že to je vlastně jako fresh a že to je něco, co jsem jako neviděl. Dělal jsem to pár měsíců a pak na mě na Pinterestu vyjela nějaká fotka nějakého fotografa 4 roky stará, kde to bylo přesně takhle použitý. Protože samozřejmě prostě fotografuje tak strašně moc a těch prostředků vizuálních je relativně tak málo, že na ty kombinace prostě přijde samozřejmě po celém světě rozhodně víc lidí najednou, nejenom já. A takže trendy mě moc jako nezajímají. Spíš jako hledám něco vlastně teď v té svý jako volné tvorbě, v té portrétní se to vlastně snažím o ty trendy ořezat vlastně a ty fotky jsou tak jako jednoduchý a prostý, že tak fotil prostě Avedon před 50 lety a jde mi spíš o to, kdo tam je, proč tam je, jak se tváří. Jako... Takže sleduješ, ale nejde ti o to. Jako... A když za tebou přijde nějaký klient a řekne, tak třeba tady nějaká kampaň, která se mi líbí, pojďme udělat něco podobného, tak to asi jako udělám, když mi to dává smysl, protože prostě jsem reklamní fotograf a jako snažím, můžu mu říct zle. A ono jde o to, jako, co z toho on chce kopírovat. Když chce kopírovat jako nápad, tak mu řeknu, ale to asi není úplně dobrý nápad, protože prostě jako teď vyšel tenhle for před 3 rokama na titulce Vanity Fair, jako, tak prostě tahle póza asi úplně jako není dobrá. Ten typický příklad jsou třeba filmový plakáty. Filmový plakáty a ten průmysl zjistil, že prostě některé věci fungují, některé nefungují. A buď to zkusíte udělat nějak jinak, na ten plakát prostě většinou jako nefunguje, lidi na to nepřijdu do kina, anebo použijete jeden z 10 různých jako mustrů, který jsou oskoušený a bude to fungovat. Prostě takhle to je. To znamená, že oni jsou taky koláže, kde jsou ty jednotlivý motivy. Já nevím, párta lidí sedí na gauči. To je prostě, já jsem takovýhle plakát vžil 3 už. Protože prostě jako jak chcete jinak marketingově říct, že tam hrajou všichni tyhle herci, musíte tam nějak dostat všechny. Mají stát, to vypadá blbě, tak je posedíte na gauč. Takže prostě, když si vygooglujete movie poster gauč sitting group, jako jak vám vyjede prostě podle mě 100 různých plakátů z celého světa, kde se akorát mění barva gauče, počet lidí, jako, ale ta kompozice je víceméně stejná. Romantický komedie mají prostě specifický žánr plakátů a tak jako tam, když přijde filmový distributor s tím, že řekne, hele, my prostě potřebujeme udělat portrét lidí, jak se zamilovaně objímají, takhle, jako je to tady na tom plakátu, tak já řeknu, jako jo, OK, pojďme to trošku jako změnit, teď to tady není úplně doslovná kopírka, ale a věřím tomu jejich marketingovému pohledu, že to bude fungovat a neřeknu jim, hele, pojďme to udělat úplně jinak, prostě pojďme jej fotit ze zadu, protože vím, že na to nikdo nepřijde do kina, že jo, takže... takže... Záleží jak ze zadu. ale... Takže i jako... Jak moc velký ze zadu to bude. Ne, mě na té fotce baví, že ta komerční fotka nebo ta jako zakázková zní blbě, ale jako, že to je vždycky jako spolupráce více profesí, více jako pohledu na věc a já jsem takový fotograf, který si v tomhle nechá jako poradit a mě baví jako ten proces toho vzniku a baví mě poslouchat to, proč si oni myslí, že by to mělo být takhle a tak a nejsem takový ten jako tvrdý autorský, že řeknu prostě ne, tohle dělat nebudu, jako pokud mě oni přesvědčí, že to má smysl, tak proč ne, ale samozřejmě se snažím vyhnout tomu, abych vyfotil přesnou kopii plakátu jednak jedný prostě 3 roky starého amerického filmu, jako. Chápu. Já jsem byla na jaře na svatbě svojí kolegyně a dala jsem se tam do řeči s fotografem a bavili jsme se o tom, kolik čeho fotí. A on říkal, že 9 měsíců z roku docela dost fotí, všechno svatby, láska, romantika, že toho má pak jako plný zuby.
A zbylý tři měsíce v roce je na dovolený. Takže on říkal Karibik, on říkal Mexiko, že se tam miluje. Já jsem se nad tím pak hrozně zamýšlela, že to je vlastně kouzelný, že se takhle někdo může, dejme tomu s normální jako prací, vydělat natolik, že může tři měsíce z roku být na dovolený. Zdá se to tak i tobě, jakože ty svatební fotografové se mají dost dobře na to, aby si mohli hodně potom odpočnout, že to je jako lukrativní typ fotky? Ale asi i v rámci té svatební fotografie, kterou já moc jako nesleduju a neznám, jsou dobrý, průměrný a špatný fotografové. Ty dobrý si asi jsou schopný na tenhle životní styl vydělat a je to naprosto v pořádku. A ono jako dělat dobrou svatební fotku je hrozně těžký, hrozně náročný. A myslím si, že kdyby nejel do toho Karibiku, že mu jebne prostě po dvou letech, jako, takže jako je to v pořádku. A je to reálný, jako současně si myslím, že je plno svatebních fotografů, který fotí stejně často jako on, ale pak ty tři měsíce ještě fotí prostě něco jiného, aby přežili. Jako není to tak, že svatební fotka je nějaký zlatý důl, jako asi myslím není, nebo pro pár jako těch jako top fotografů v rámci té svatební fotky takhle může fungovat. Ale myslím si, že do toho potřebuješ investovat jako takový jako energie. On to musí být hrozně náročný, že jo? Protože svatba, jako to musí být člověk tím pádem u všeho ten den. No, to je jako jedna věc, ale co já třeba řeším jako u svýho focení je, že jako aby to fungovalo, tak ta technika, jakoby to, jak to nastavit a nasvítit a tak dále, to je pro mě 20% jakoby toho jako výkonu. Zbytek je, aby ten člověk prostě se dostal najednou, teď třeba příklad focení pro reportér, tak to je o tom, že ty máš na to nějaký jako vymezený čas, prostě ten člověk má čas 3 hodiny a aby to jako stálo za to, tak ty by si během té chvíle vlastně toho člověka jako měla přesvědčit o tom, že s tebou jako má chtít spolupracovat, že se ti má chtít otevřít, že ti má věřit, že prostě se má nechat tebou nějak trošku jako výst a současně ty musíš jako zkusit toho check-up, chuť ho neznáš, jako nějak rychle poznat, nějak se na ní napojit jako a prostě pracovat nějakou jako empatii, zjistit, jestli je to jako jestli je to člověk, který se prostě jako má smát na foce nebo naopak nemá, prostě, protože jsou lidi, kteří nemá smysl rozesmívat, protože prostě to nejsou oni, že jo. A tohle je to, co mě na tom jako baví nejvíc. Vlastně ta práce s lidma, ale je vyčerpávající pro mě. Víc než to tam jako stát a něco tahat, jakoby, takže já jako odpadávám po tom focení z těchto důvodů, jakože, že se umím jako vybičovat k tomu, jako se těm lidem fakt jako totálně věnovat. Tak když fotím, tak moc nevnímám, co se děje okolo, jsem soustředěn na toho člověka, povídám si s ním, přemýšlím o něm, jako nějak se ho snažím jako vstřebat, jako a získat si jeho důvěru, jako a nebejt moc, jako nebejt, nějak to prostě celý, jako vy postavit tak, aby on se cítil pohodlně, aby vznikly fotky s kterýma on bude v pohodě a tak. A potom já odpadnu. Potom prostě jako po tom focení já si lehnu na gauč a jsem schopný prostě na 2 hodiny usnout, ale je to jako spíš jako mentální vyčerpání nebo prostě taký to jako třeba energetický. No, taky to jako, že jako lidi třeba po koncertě podle mě takhle odpadnou asi, že jo, protože prostě na tom pódiu jako řádí, dostanou ze sebe to nejlepší, tak já tohle podobný. Proto jsi tak hubený. Jsem hubený, jsem po tátovi jako dovolený toho kolegy, co fotí svatby, jako naprosto chápu. Já to mám víc jako rozředěný do těch, do toho roku nemám to tak, že bych prostě fotil jako focením, mám to proložený třeba tím učením. Teď jsem se ještě přibral vlastně od října, která vedu jako obor na vyšší odborné škole a teď ještě budu vést bakaláře na vejšce, na Vysoké škole kreativní komunikace. A to je pro mě vlastně super doplněk k tomu focení, že to je jako trošku, je to jako stejný obor, stejný téma, stejný zájem, jako stejný jako koníček, ale ta práce s těma mladýma lidma je pro mě relax vedle toho focení, nebo jako ty věci se doplňujou, takže já si vlastně trošku odpočívám vždycky u toho jednoho, od toho druhého.
A vysáváš energeticky ty studenty mladý, že? Vysávám studenty, přesně tak. Vysávám studenty a nejsem ten typ, co pak potřeba odjet někam, jak aby já bych se na dovolený jako na Bali zbláznil. To není úplně můj jako moje představa jako ideálního odpočinku, takže takže. Je fotení lukrativní věc? Nebo který ten typ fotografů, ty jsi říkal, že ty svatební nemají úplně to nejlukrativnější? Jako ne, to jsem neříkal já, ale já nevím, ne. já neznám jako ceny svatebních fotografů. No, jako focení je asi, když se dostaneš na nějakou úroveň, tak je to jako super práce, kterou se jako dá živit. A samozřejmě v dnešní době je komplikovaný to, že je těch fotografů daleko víc, jakoby, protože prostě, když jsem já studoval, tak byl fotograf ten, který měl foťák, což neměl každý, který uměl vyvolávat fotky, uměl svítit. A teď prostě máme všichni tady na stole položený foťáky, které jsou v telefonu, které jsou kvalitnější než ty první digitální foťáky, s kterýma já jsem tehdy fotil. Do té fotky se dostalo jako daleko víc jako nových lidí a změnil se totálně ten reklamní svět, nebo ten svět té reklamní fotky se prostě změnil. Před 20 lety prostě se reklama na Indlounu udělala tak, že se prostě vzal budget, zaplatil se fotograf, zaplatila se modelka, zaplatil se studio, zaplatili se média, nafotila se kampaň, jak si modelka patla prostě nivou na obličej. A teď to udělá Anna Schulz. A teď to udělá, já nevím, která je Anna Schulz, ale teď to udělá Anna Schulz a 10 dalších podobných holčiček za polovinu toho budžetu a za tu druhou polovinu se teda udělá ta jedna fotka, která jde potom do Harper's Bazaaru nebo někam, nebo se to převezme prostě z nějaký jako světový kampaně, ale ty fotografé třeba z téhle části, jakoby ty komerční fotky jako dost odpadaly. Nechodí se produkty. Za mě prostě zase, když jsem jako začínal, tak byly prostě fotografé, kteří se věnovali jenom produktům, jakože že fotili, včetně toho, že fotili katalogy Makra, byly a tak dále, to už si všechno dělají ty firmy sami, nebo na to mají nějaký reklamky, prostě, který mají někde ve sklepě prostě v malý fotostudiu, kde je zavřený nějaký právě student, jako který tam drtí jako jeden kečup. Skladník lomeno fotograf. A který tam drtí jako jeden kečup za druhým a takže třeba tohle úplně odpadlo jakoby a ty mý kolegové, kteří fotili produkty a skvěle se tím živili, prostě před, já nevím, 15 lety začali mít krizi, před 13 lety na tom byli hodně blbě a před 10 lety prostě začali dělat provozáky někde v pubarech, jako a nefotí už, no. Když si zadám do Google tvoje jméno, tak na mě vyjede extrémní množství bulvárních článků. Primárně o tvém soukromí. Připadáš se nebo myslíš si o sobě, že jsi součást show businessu? Jako nenapadlo mě o tom takhle přemýšlet, jako, nebo takhle si to nějak sám pro sebe definovat. Vzal jsem si Radku, která se stala nejprodávanější českou spisovatelkou. Myslím si, že ten mediální zájem byl, jako, nebo je z velké části postavený jako na tomhle. Prostě Radka je krásná, šikovná, kontroverzní, aktivní, plno věcí se kolem ní děje a tím rozchodem se to trošku jako nakoplo. A jako není to, rozhodně to není tak, že bych tomu já chodil nějak naproti, když se mi ozve někdo z bulváru, tak já jim na ty věci prostě neodpovídám, nebo jim odpovím nějak jako jednoslovně prostě k našemu rozchodu jsem napsal jeden status a dál jsme se v tom nějak jako nepatlali. A není to tak, že bych jako bulvárem jako pohrdal, mě to samotného baví, občas si to prostě pročítám jako jen tak jako ze zvědavosti. Googluješ se sebe? Ne, teď jsem to jednou udělal, že mi někdo poslal něco, že jako googloval mě a ukázal mi tam, co jako vyjelo za ty nápovědy, tak jsem to jako zakrát se zkusil, ale ne, jako negooglu se. Ale můžeš dělat něco tak sebe destriktivního, že? No, ale jako sleduju to, nejdu tomu, myslím, nějak naproti. Jako kdybych chtěl, tak ten mediální humbuk jako okolo sebe budu umět udělat asi jako výrazně větší. Ale teď si dával nahou přítelkyni na Instagram. Evu? Ano. Tím si nechtěl dělat humbuk. Tak pane, otázka jako toho definování, kdo je přítelkyně, kdo není přítelkyně. Já jsem čerstvě rozešlej s Radkou.
Eva ještě ani já nejsem rozvedený, Eva není rozvedená, jako máme se rádi, jsme v kontaktu, ale ještě jsme se jako nedohodli a jako ani jsme to neřešili, jestli o sobě mluvit jako o partnerech, prostě je to... No, tím víc nechápu, proč to tam dáváš. Protože to je hezká fotka, protože jsme byli prostě na... My jsme tam byli jako pracovně na té Rujáně, protože Eva je shodou okolností jako skvělá produkční. My se známe 22 let sebou, takže to, že jsme se teď jakoby potkali vlastně nějaká jako shoda okolností a máme plno společných témat, jako je nám spolu hezky a já jsem s ní strávil prostě pět dní prostě na Rujáně, kde jsme hledali lokaci na focení někoho jiného, ale ona mi s tím pomáhala. A já jsem tam prostě vyfotil, ta fotka mi přišla hezká, tak jsem jí dal na Instač, ale no. Ta fotka, to nebudem topit. Mě netopít, já jenom já si myslím, že jsme zase, já nemůžu mluvit jako za sebe, nemůžu mluvit za Evu, ale myslím si, že v tuhle chvíli asi jako brzo, jako i pro mě, jako skákat do nějakého vztahu, jako když... No to si tě neptala. Ale díky. Ale Eva je bezvadná holka. To bych chtěla, aby zazněla. Dáváš se teda nějak, když teda fotíš hodně svůj život, dáváš lidem ochutnat ze svého života, z toho, co děláš, autocenzurně na pozor na to, co na ty sítě dáváš? Evidentně ne. No ne, tak ty jsi říkal, že kdybys chtěl udělat humbuk, aby se o tobě psalo, tak že ho děláš. Takže to je, přemýšlíš občas nad tím, co se dá... A tak jako každý přemýšlí přece. Jako každý tohle nějak podvědomě dělá. A asi bych jako... jo, jasně, jako jsou fotky, které tam nedávám. Protože si myslím, že ten humbuk okolo by byl jako větší a než bych jako vysvětlil, proč tam zrovna tuhle fotku dávám, tak by mi to zabralo ještě víc času, než jsem tady vysvětlil, proč jsem dával fotku Evy na Rujáně, ale my s Evou teď připadáme nějaký další focení, kde budu fotit já jí, jako bude to normálně někde v nějakých časácích a tak dále, takže jako to, že jsem vyfotil Evu, jsem nebral jako nějakou jako řízenou provokaci nebo jako byla to prostě hezká fotka, kterou si chtěl. Byla to hezká fotka, strašně prima holky a jako fotka vlastně jako z pracovní cesty, která byla bezvadná, jak tu mám jako hezký vzpomínky a přesně jsem si řekl, jako, že je mi vlastně jako jedno, co si o tom kdo bude myslet, ale samozřejmě potom začali fotit volat novináři a ptát se na to, co teda, jestli spolu jako chodíme, nechodíme, jestli spolu spíme, nespíme, to už je zase pro mě jako věc, do které si myslím, že nikomu nic moc jako není. Absolutně. A to, že vyfotím prostě jako hezkou holku prostě u hezký skály, jako kýčovitě asi, jak by někdo řekl. Tak je prostě moje nějaká svobodná volba, stejně jako je moje svobodná volba potom jako jim říct, že jim není nic do toho, co spolu máme nebo nemáme. Nebyla kyčovita. Mně se to moc líbilo. Ježiš, tak... moc si to tam slušilo. Ale to je hlavně tím, že Eva je krásná holka. Ještě poslední otázku k tomhle tématu bych měla. Jestli podle tebe v Česku existuje, ty jsi říkal, že ti Buvar volá, jestli tady je takový ten hon na celebritu? Když se nebudu koukat na Dádu Patrasovou a pana Primu, očividně jako bylo, tak jestli stojí za rohem na Letný fotografové zblesku. Já se rozhodně neberu jako celebrita. Radka je prostě jako daleko vejš v tom žebříčku toho zájmu těch médií, než jsem já. A mě se to jako neděje. Na druhou stranu, mě samotného překvapilo, že když jsem já napsal ten status o tom, že, což já nevím, asi rok zpátky, nebo rok a půl zpátky, jakože jsme od sebe, že jsem nějak, protože jsme nějakou dobu od sebe byli, já jsem jako už jako se nechtěl tvářit, že se nic, furt si mě na to někdo ptal, jako lidi v mém okolí to věděli a tak dále, tak já jsem prostě se s Radkou dohodnul, že teda to jako napíšu. Napsal jsem to a ten bulvár to jako vzal jako hrozně žhavý téma a opravdu se stalo to, že pět dní kempoval před naším barákem v autě schovaný fotograf a čekal
jestli vyfotí, jak jde ke mně domů nějaká milenka, nebo jestli vyfotí prostě Radku s někým jiným. A za těch 5 dní jediný, co vyfotil, bylo, že jsme si s Radkou dali pusu před barákem a já jsem přenášel sedačky ze jeho auta do mýho, protože se nic nedělo. Jako my jsme se prostě rozešli už jako dávno předtím, máme hezký vztahy, vycházíme spolu, fungujeme. A tak to bylo jako jediný, co mě tak jako, já jsem nečekal, že někomu jako mně se stane to, že na mě bude číhat fotograf někde. Jako stalo se to a já vím, jak se jmenoval ten fotograf, který v tom autě byl, jako až ho někde potkám, jako a já nevím, jak vypadá, ale až jako zjistím, že to je on, tak jako řeším, jestli za ním půjde, řeknu, jestli se cítí jako, že dělá hezkou práci, jako, jo, jako že jako mě by tohle bylo jako odporný. Jako já jako fotograf představu, že prostě někde číhám na to, jestli někdo jako někoho načapu, jako pro mě to není, já bych jako neměl pocit, že dělám něco jako smysluplného, ale... Tak někdo to dělat musí, že? Někdo to dělat musí a vlastně jako jsem dospěl k tomu, že jestli ho někde potkám, tak ho jako nechám bejt, jako, ne, jako nebudu to řešit, jako... Jako nevyfotil nic, co by jako neměl někdo vidět, nebo ono se nic nedělo, co by neměl někdo vidět, jo, takže, ale jako jo, přestože sám sebe za celebritu jako nepovažuji, znají mě lidi pro to, co dělám, ty, co mě sledujou, daleko víc znají tu Radku, tak jsem se do téhle situace dostal, jako není to úplně příjemný a mám okolo sebe plno lidí, kteří jsou v tom žebříčku celebritním jako o x levelu jako vejš a vím, co se děje jim a vím, jaký je to voser. A jsem strašně rád, že se to jako neděje mně. Já jsem četla tvoji knížku a už během prvních pár stran jsem si musela založit sekci, kterou jsem si vypsala, abych se tě na to při rozhovoru mohla zeptat. Ty se tam popisuješ jako nafoukaný arrogantní floutek, co řeší jen tenisky a podobné kraviny, syn slavný mámy a vtipnýho táty, co se ukazuje na Facebooku, brácha šikovný producentky a političky a manžel úspěšný ženy. Sprostej hulvá, co posílá lidi do prdele, prodejná děvka, co udělá za peníze cokoliv, prodavač svýho soukromí, ten, co fotkama ničí svým dětem dětství, život a budoucnost. Je tohle... Tenhle popis to, jak se opravdu vidíš? A jak se ne, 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 to byla nějaká jako reflexe, nějaký jako sesumarizování toho, jako co se ke mně přes ty jako reakce, hejty a tak dále jako dostane. A asi... Slabá chvilka si tam říká. No, jako ani ne, ale nějaký pokus o sebereflexi nebo pokus o to, jak to, co dělám, může někdo vnímat. Jako tohle je asi fakt jako konglomerát nějakých všech těch jako nejhorších možných pohledů na mě, o kterých já vím, jako, a myslím si, že kdybychom je prostě rozebrali jako jednu tu větu po druhý, jako, tak já budu umět vysvětlit, proč to tak dělám, proč si myslím, že to třeba není úplně pravda, ale jako nemůžu lidem brát ten pohled na mě. No, tak jestli mě takhle někdo vnímá, tak mě takhle někdo vnímá. Tenisky sbírám z nějakého důvodu, reklamní fotku dělám z jiného důvodu, svoje děti fotím naprosto vědomě a nějak jako řízeně. Syn slavný mámy jsem, ale jak moc mi to pomáhá nebo nepomáhá, se mě hrozně blbě jako řeší nebo asi mi, nebo samozřejmě to, že v jaký jsem se narodil rodině, je nějaký jako dobrý bonus, je to dobrý start pro něco a tak dále, ale současně je to trošku zátěž, protože prostě tě srovnávají s tou rodinou. Dostal jsem se na FAM, kde jsem dostal hrozný kotel, znám jenom kvůli tomu, že máma je režisérka, což tak nebylo, protože prostě ta katedra fotky je tak jako vzdálená. Takže být syn slavný mámy je bezvadný a samozřejmě nechci být syn nikoho jiného, ale plno lidí v tom vidí jenom jako ty výhody, má to nějaký i svoje nevýhody a tohle bylo fakt jenom takový, jako že jsem si tak jako vlastně chtěl jako sepsat tu nejhorší možnou verzi sama sebe, tak jak mě třeba někdo může jako vnímat a zamyslet se nad tím, jestli třeba fakt něco nedělám blbě, jestli ty lidi jako nemají pravdu, já mám jako možná mají, možná to tak je, možná to jsem já. Ta knížka je extrémně upřímná. Jsou tam kapitoly, které jsou podle mýho úsudku docela kontroverzní, nebo asi kdybych... Já se zeptám konkrétně. V té knížce je kapitola, celá kapitola o tvém, dejme tomu, vztahu k drogám. Mm-hmm. Probíral si
tyhle typy kapitol svým okolím? Jak se na to budou tvářit, jestli je vůbec jako vhodný to dávat ven? Hele, jako probíral tu knížku, ten rukopis jsem nechal přečíst jakoby tomu svýmu nejbližšímu okolí, četý táta, četla jí máma a tak dále. Což jsou lidi, na kterých mě asi záleželo jako nejvíc. Četla jí ségra. Ty kapitoly, pak jsou tam kapitoly o těch mých jakoby kamarádech a ty jsem dával jednotlivý ty kapitoly těm lidem. Jako jednak z důvodu, abych tam omylem neudělal nějakou chybu, třeba jako faktickou, jako, a druhá, abych se ubezpečil, že ten můj pohled na ně třeba nějak jako nezraní, nebo že jsem třeba něco blbě nepochopil a tak dále, což se tam v jednom jediném případě mi tam někdo něco opravil, nebyla to v podstatě jako faktická chyba, která dávala smysl, jakoby, ale jinak... Že to nebyl kokain, ale heroin. Že tam nějak poplet jako tátu, mámu a tak dále, takže to se opravilo, ale a k těm drogám já jsem prostě pařil jako paří jako naprostá drtivá většina jako mý sociální bubliny a rodiče o tom jako věděli o tom všichni v mém okolí a já jsem si vlastně v době, kdy jsem tu knihu psal, už jsem jako nepil, já jsem přestal pít asi před 5 lety, 6 lety přestal pít a jako kalit obecně, takže prostě jsem mi nechal všechny drogy a všechno ostatní. A měl jsem pocit, že je to tak zásadní část jakoby toho mýho života a mýho světa, že to do té knížky patří. Na druhou stranu, já jsem vlastně nikdy, jako pařil jsem hodně, ale nebyl jsem vlastně v tom mým nepití. Není žádný tajemství typu, že bych prostě byl vyléčený alkoholik, nebo že bych jako spadnul nějaký jako dno, z kterého bych se hrabal. Prostě já jsem jako se napařil dost a v jeden moment mi přišlo, že prostě tu svoji míru toho, co by tak jako člověk měl jako prožít, vykalit a vyfetovat jako za svůj život, pokud se tak rozhodne. Takže jsem ji prostě vyčerpal před 40. A že už mě nebaví poslouchat furt ty samý příběhy dokola, prostě jako, že ty mejdany jsou furt stejný, že se vlastně, že mi to bere čas, že jsem unavenější, že už ty kocoviny jsou protivný a rozhodl jsem se přestat prostě pít, ale bylo to rozhodnutí jako nějak jako vyhrocený a to je prostě, když se rozhodnete, že přestanete jezdit autem a budete jezdit tramvají, no tak jako chvíli prostě se na to zvykáte, ale pak na to přistoupíte. Nebylo to žádný drama. Jo? Bylo to prostě, nebo jako když se rozhodnete přestat jíst cukr, no tak prostě přestanete jíst cukr. Takže já jsem tohle opustil, napsal jsem tam o tom a mám pocit, že to prostě je součást mýho života. Mně se podařilo ho jako odžít, užít si ho, neudělal jsem žádný průser, jako v životě jsem se nerosekal, já jsem v životě neřídil jako opilej, neudělal jsem nic, jako za co bych se vysloveně jako styděl, já jsem ani nepil, takže bych se někde jako motal, vykalenej, prostě padal, zvracel a tak dále, já jsem jako pít uměl. Takže já na to vlastně jako rád vzpomínám a se svýma dětma o tom budu mluvit otevřeně, prostě můj táta taky pil, jako pil, myslím, jako relativně dost. A já už si ho jako nepamatuju jako za mýho, vlastně myslím si, že přestal tak jako přibližně ve stejný době jako já, s tím, že jako není úplně abstinent, ale prostě jako omezil to chození do hospody a prostě po tom, co jsme se narodili, tak jako tak to nějak tak jako vyšumělo, stejně tak to prostě vyšumělo u mě a až se mě na to děti zeptají, no tak jim prostě řeknu, jak to bylo, jak jsem to měla, možná jim to třeba pomůže v nějakém jako lepším pohledu jako na to téma jako takový. Konec konce to je celkem normální příběh nás. Jo, ale jako já myslím, že já to vidím v té své generaci, že se to vlastně teď láme, jako já jsem to jako opustil, myslím, jako dřív, ale teď já jsem přestal nějak před 40. Teď mi bude 45 a ty mý vrstevníci jsou přesně teď podle mě v té fázi, kdy to jako hodně řeší. Že vlastně jako ty, co jako kalej dál, tak už, jako, už jsou starý, už to kalení prostě jako je blbý, není to ono, jako už jim to prostě leze do práce, už a
a buď se teda rozhodnou, že teda se jako doprokali jako do zbytku života, nebo přestanu. Já jsem to rozhodnutí udělal dřív jako, a nelituju ho, nestydím se za něj, nestydím se za tu dobu, kdy jsem prostě kalil. A, ale zase je dobrý jako zdůraznit, já jsem jako nebyl člověk, kdyby byl jako dvakrát jako každý druhý den jako někde prostě vyklaný. Já jsem každý víkend šel někam jako na panáka a jednou za 14 dní jsme se prostě urvali a myslím si, že to je jako zase znova říkám v té jako mý sociální bublině, v té pražské jako scéně, v té partě, v které se pohybuju, prostě fotografové, umělci, rap jako a tak dále, tak je to, tak jsem byl jako Bčkovej, Cčkovej pařič, jako rozhodně jsem nebyl Ačková, jako Ačkový pařidlo. Zajímalo by mě, když člověk přestane pít, protože hodně kšeftů se domlouvá u piva a na večírcích a tak, a ty jsi v jednom rozhovoru říkal, že součást té profesie je hodně o komunikaci s lidma, že prostě musíš se bavit s lidma, se kterýma se bavit nechceš, a ten alkohol vlastně, nebo říkal jsi, že na svý práci nejvíc nesnášíš to, že jde o povrchní vztahy jako mezilidský. Tak jestli vlastně... A to jsem mluvil o té jako reklamní fotce. Jo, třeba je to něco jiného v tom reportéru. To jenom jako upozorňuji, že to focení pro reportér je něco jiného a tam si myslím, že ty povrchní vztahy jako úplně nefungují. Plno těch lidí, kteří fotím pro reportér. To já jsem to i tak pochopila, že se jedná o takový ty kšefty. No a jak to vypadá teď, když vlastně nechodíš do té hospody, tak jestli... Ale já jsem z toho světa té reklamní fotografie tak jako postupně jako odpadnul. Těžko říct, jako proč to je. Myslím si, že to z části, protože jako generačně jsem zestárnul. V těch reklamkách jsou prostě mladší lidi, kteří už mě neznají, nebo mě znají jako nějakou jako postavičku ze sociálních sítí, ale nejsou to ty, s kterýma už prostě šňupu na hajzlu jako na dotočných. A takže ty reklamní práce chodí míň, ale zase mám o to víc jakoby těch svých stálejch klientů. Takže ta míra té práce jako pro mě zůstává víceméně stejná. Ale ten svět třeba s tím jako klasickým reklamním průmyslem, s těma reklamkama a tak dále, jsem jako dost ztratil. Protože to fakt bylo tak, že se to prostě jako peklo všechny ty spolupráce někde jako na hajzlu v Blue Lightu, no, to tak jako bývá. Ale současně nevylučuju, že prostě se mi začal štvát tím, že jsem víc jako influencer než fotograf a blablabla. To je taky možný. To jsou věci, které ti nikdo neřekne jako do očí, proč už s tebou nechtějí fotit kampaň na Komerční banku, to jako nevím, ale jako myslím si, že jeden z těch faktorů je to, že jsem prostě přestal chodit na mejdany. No. A šňupou ještě lidi v agenturách? Já nevím. já nevím, jako typuju, že asi jo, ale plno lidí v agenturách nešňupalo, to já nechci, aby to vypadalo, takže reklamní svět je jako prolezlej koksem a jako asi ty mladí jako paří všichni. Já myslím, že se paří tak jako stejně. A já vlastně nevím, ale já jsem jako přestal, já jsem nikdy jako nepil doma, nebyl jsem vinař, nebyl jsem pivař. A pařil jsem fakt jenom jako na těch jako mejdanech, tam jsem přestal chodit, takže já jsem s tím světem vlastně ztratil jako kontakt a moc jako nevím, už nemám v telefonu jediný číslo na Lidlera. No, já jsem právě vtipkovala na tohle téma a dostala jsem feedback z reklamky, nebo už ne, z reklamky, no to je jedno, že už se to neděje, že už je to kliše, který už... Ale to jsem slyšel taky, že vlastně jako šňupat kokse, vlastně jako, že to jsou... Už out. To někdo říkal, takže to je strašně 90s, jako, nebo jak takhle to 90s, jako schodil, jo, jako, jo. Ale... Já dělám v Krátevce a můžu říct, že tohle se tam nedělá. Nedělá, že to jo, tam okay. Je, no, tak, tak, ale, do tak, pěti a jdeme domů. Jo, ale... Ještě dělají slušní lidé. Jasně. Jiná generace. Ale takhle, já jsem ten kontakt úplně ztratil a třeba přesto jako influencer se s plno těma lidma stýkám a ty lidi jsou naprosto profesionální a asi vlastně je fakt, že se ten svět jako trošku v tomhle sklidnil. Jo, že takový to jako... Profesionalizoval. No, že těch jako Jakubu Horáků jako ubylo prostě. To řeknu hodně konkrétně. Mi dá kotel, ale asi ten jako pracovní tlak a tak dále je tak velký, že už to asi není možný, ale jako za mě, před těma 10-15 lety to byla celá jízda, no.
Teď přejdeme na platformu Hero Hero, kde se budeme bavit o tom, kolik stojí balkonovka od Tomáše Třeštíka, koho by na svůj balkon nikdy nevzal, co si myslí o fotobankách a zda tam nějaké svoje fotky někdy prodal. Zda si o sobě myslí, že je dobrý učitel, jestli rozdává pětky a kdo jsou ti nejlepší současní čeští fotografové. Ty prdě, to A tu mrtvolu tam prostě přivezli v krabici otevřený, takhle položený a tam prostě v tom ateliéru ležela rozkládající se lepka z kusema masa, taky jako vlasy a tak dále, zaprašená od líny. Já nejsem jako kritický k fotkám moc, jako ostatních lidí. Pojď nám říct tvý nejčeský fotografy. Ty jsi zmiňoval, že vlastně u těch studentů je vedeš k tomu, aby objevili tu svoji jinakost a no. Aby jako pěstovali v sobě. Jaká je tvoje jinakost? Jo, že já třeba rád fotím u sebe, protože prostě když si pozvu k sobě toho focenýho, tak tím, že on vlastně vejde do toho mýho světa, tak si myslím, že poměrně rychle se mu já tím jako představím. Ty jsi zmiňoval v jednom rozhovoru, že jsi se svýma studentama vykáte. To mě hrozně překvapilo, protože ta tendence ve vzdělávání jde spíš směrem, že si jako tykaj. Já jsem měl plno jako milenek, s kterým jsem si vykal prostě. Jako přišlo mi to úplně normální. Ne? Já bych se zastavila ještě u těch balkónovek. Chceš zůstat k ceně. Nedochází k bizarním situacím. Jakože. Ty vole, k jedný došlo, to bylo to jako doteďka na to, my jsme fotili plakát k nějakému filmu a k takový detektivce. Měl jsem možnost jako, nebo dostalo se ke mně, že by tam chtěl jako babiž hodně, jako, že by se mu to jako líbilo jako, jako PR-ovsky jako. Ty máš zlomený nos? Pětkrát. Poprvé jsem ho měl zlomený na jednu stranu, po druhý měl zlomil týpek na druhou stranu a to bylo dobrý, protože to už bylo jako skoro jako srovnaný. Jako jo, vlastně já se stydím za to, že sbírám tenisky, to jako můžu klidně přiznat, a můj táta je stoupé bisnej, to prostě táta je intelektuál, který sbírá celý život umění, prostě jeho syn debil sbírá tenisky. Jako.